Kant jako jeden z filozofů, kteří vůbec nejvíc ovlivnili morální filozofii, ve svých spisech samozřejmě pojednává i zásadní fenomén našeho morálního života, svědomí. Definuje ho jako vnitřní tribunál, který si člověk nijak nekonstruuje, ale který je mu dán. Je to tribunál, který soudí naše jednání často proti naší vůli. Člověk ho nemůže nijak ovlivnit ani umlčet. Kant říká, že to jediné, co je možné ve vztahu ke svému vlastnímu svědomí udělat, je navyknout si neposlouchat jeho rozsudky. A nebo se naopak pečlivě snažit rozlišovat, co nám říká. Rozsudek, který svědomí vynáší, navíc stejně jako u normálního občanského soudu, může člověka buď odsoudit, anebo, pokud se ničím neprovinil, zprostit obžaloby. Kant ale zdůrazňuje, že člověka nemůže odměnit. To, co je asi nejzajímavější a také nejvíce provokativní na Kantově pojetí svědomí, je, když říká, že svědomí je neomylné. Kantovští filozofové se dnes přou, zda je možné něco takového zastávat. Nicméně Kant tím pravděpodobně chce především nasvítit skutečnost, že člověk musí vždy jednat podle svého svědomí a v okamžiku, kdy si je jist, že tak jedná, mu již nikdo nemůže nic vyčítat. A pravděpodobně proto, aby mohl zastávat, že svědomí je neomylné, Kant ve své konečné podobě také, tak říkajíc, zúží pole působnosti svědomí. Svědomí striktně vzato nesoudí, zda je určitý skutek v souladu s morálním zákonem či ne. To posuzujeme sami. Svědomí spíše soudí, zda a jakým způsobem jsme onen soulad s morálním zákonem posuzovali.